Beach News. Informace trošku jinak. A Klára Miklasová. Nemije váš přítel nádobí? Katy Perry nabízí inspiraci. Svého partnera Orlanda Blooma prý motivuje doma k úklidu láskyplným kontaktem. Tak když to vyhovuje oběma, proč ne? Možná tip pro vás, holky, říct si o odměnu za úklid. Jo a Orlando, když si pořídíte myčku, budeš to mít prakticky zadarmo. Do babyboxu ve Varšavě rodiče nacpali 6letou dívku. Aby toho nebylo málo, tak v den jejich narozenin. Takhle všichni víme, že do nějakého boxu by si zasloužili zavřít spíš oni. Na druhou stranu, znám případy, kdyby tam rodiče s radostí nacpali 15letý dítě, kdyby to šlo. Letecká společnost Egypt Air darovala doživotní letenky zdarma miminku, které se narodilo během letu na palubě. To musel být zajímavý let. Asi jeden z mála, u kterého bych se nedivila, že se na konci tleskalo. Na druhou stranu, jak jako letenky pro miminko? A co ten, kdo ho odrodil? Spravedlnost! Tohle jsou Beach News. informace trošku jinak. Klára. Poslouchej Fajn rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Hurá, představili nám nový iPhone 16. Je prostě boží. Umí úplně všechno, i umělou inteligenci má. A nám je to k ničemu. Za A je to v Česku všechno zakázaný a za B na to nemáme. Díky. Tak, co tam máme dál? Zuzana Čaputová bude vyučovat na Stanfordu. Gratulujeme. Jde o jednu z nejlepších škol světa. Pak, jak sama tvrdí, se chce vrátit zpátky domů. Jasně, to jí tak věříme. Zdravíme na Slovensko a posíláme kondolenci. No a na televizní obrazovky míří zrádci. Nová reality show postavená na principu městečka Palerma. Hodně se tam bude lhát. Mezi soutěžícími budou dosud neznámí, ale i nám všem velmi dobře známí hráči. Třeba youtuber Gogo, publicista Luděk Staněk i modelka Andrea Bezděková. Ne, nedělám si srandu. Jo, tak dá se říct, že jí ten timing úplně nevyšel. Na druhou stranu to tam aspoň někomu půjde. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Fajn rádio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz. Zrušte všechny politické debaty. Jsou zbytečné. Víte co? Vlastně můžete zrušit i volby. Do Bílého domu můžete rovnou posadit Kamalu Harris. Taylor Swift se totiž včera rozhodla a veřejně jí podpořila. Tak to je asi rozhodnuto, ne? Volejte Sláva a 3 dny se radujte. Šíří se další varianta covidu. Jupí, zase si všichni hezky doma odpočinem. A pak, že ty věci z Číny nic nevydrží. Tahle potvora, ta drží už pěkně dlouho. No a Brad Pitt vyrazil na romantické rande se svou téměř o 30 let mladší partnerkou Inés a neuvěřitelně mu to slušelo. Jo, chlapec vypadá, že nám omládl. Ne nadarmo se říká, že láska dělá divy. A pak je teda ještě varianta, že ho postihl syndrom Benjamina Buttona. Poslouchej Fajn rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Anketa Český slavík včera odstartovala své hlasování a zveřejnila i nominace na objev roku 2024. Máme velkou radost. Mezi objevem se objevila například loňská zpěvačka roku Pam Rabbit. A tak celkově vlastně kopírujou novinky Fajn rádia z roku 1735. Teď trocha inspirace. Mladý student si ve Finsku koupil ostrov a chce si na něm vybudovat místo k žití. Prozatím tam má stan a kadibudku. Takhle vůbec mu jako nezávidíme, ne. Mimochodem celý ten ostrov stál 700 000. Za to u nás byt asi nepořídíme a možná ani tu kadibudku. A asi už jste to zaznamenali, ale ano, ženou se na nás velké dešťové srážky, vítr, záplavy, apokalypsa. Takhle má to samozřejmě i své plusy. Budeme mít výmluvu, proč nejít do práce. Bude to mít asi i své mínusy, ta práce tam možná v pondělí už nebude stát. Nebo je to taky plus? Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Fajn rádio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz. Beach News. Informace trošku jinak. A Klára Miklasová.
Žena z Británie, která si vzala sama sebe, se po roce rozvádí. Zkoušela prý dokonce párovou terapii, ale nevyšlo to. Tak na tohle se dá říct určitě spousta věcí, ale zároveň je to asi vůbec poprvé, co někdo řekl, není to tebou, ale mnou. A byla to pravda. Díky Taylor Swift se k americkým volbám přihlásil rekordní počet voličů. Gratulujeme, to je rozhodně velký úspěch. U nás, kdyby se umělci vyjádřili, tak spíš nejdeme volit vůbec, že? Co to tam ten klus zase říká? Proč se ten mádl do všeho plete? Věnuj se tenisu, Barboro. No tak já jenom, že už příští týden. Jo? No a pejsci si prý pamatují své hračky jménem i roky poté, co je nevidí. Roky. Zajímavý. Mýho ex-fena neviděla půl roku a dělala, že ho nezná. Tohle jsou Beach News. informace trošku jinak. Poslouchej Fajn rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle.